Tak v době, kdy se nedá jezdit autobusem, kdy nesmíte do školy, tak vás tady vítám na takové virtuální prohlídce. Vítám vás na Hvězdárně v Ondřejově. Teď stojíme před pomníkem, to je jasný. Tady ten pán za to může, že tady stojí ta hvězdárna. Je to Josef Jan Frič, už nežije. Dokonce, když zemřel, tak ještě nežili nejenom vaši rodiče, ale možná i prarodiče, dědeček a babička. V roce 1898 založil tuhle ondřejovskou hvězdárnu, která je dneska v České republice největší hvězdárnou vůbec. Takže je stará, kdo umí dobře počítat, 2020 bez 1898. Kolik? Pepík má pravdu, je to 122 roku. Takže tyhle velké stromy, které jsou tady nad námi, tak ty tady samozřejmě tehdy ještě nebyly. A pardon, Maruška se ptá, žába je tady záměrně, protože ty bratři Fričové, on měl ještě jednoho bratra, který se ale stavbě hvězdárny nedožil, tak ti měli jednoho známého, možná jeho jméno znáte, když taky už nežije. Byl to Jan Neruda, český básník. A on napsal takovou sbírku básní, písně kosmické, a na kousíček těch písní kosmických se jdeme podívat. Protože teď jsme v té nejstarší části. Tahle budova, která tady začíná prosvítat, tak ta byla postavená v roce 1905. A hned za chvíli, když se otočíte, v roce 1907 se postavily tady ty cihlové domky a to byl domek pro zahradníka. Ale teď se jdeme podívat na tu pracovnu. Vlastně jsme začali tak trošku dějepisem, ale za chvíli přejdeme už do fyziky. Když se podíváte na ten štít té budovy, tak je tam napsáno, a to vy už umíte číst, jsou-li tam žáby taky. A my máme, to je opravdu jenom kousíček toho verše, ale když se podíváte na to, co mám v kapse, seděly žáby v kaluži, tak to je přesně ta sbírka nebo ta báseň. A tady je napsáno, jen bychom rádi věděli, vrch hlavy poulí zraky, jsou-li tam tvoři jako my, jsou-li tam žáby taky. Takže už Jan Neruda se ptal, jestli je život ve vesmíru. A co myslíte, je nebo není? No samozřejmě je, ale tady na Zemi. Po žádném jiném, ať se nám to líbí nebo nelíbí, nevíme. Tak a jdeme se podívat mezi kopuly, k dalekohledům. Ale nejdeme se dneska podívat k tomu nejvýkonnějšímu, největšímu dalekohledu v České republice. Jdeme se podívat na historickou hvězdárnu, protože z dějepisu přejdeme do fyziky a ukážeme si, jak vypadá dalekohled, jak pracuje dalekohled a z jakých částí se skládá. Když se podíváme kolem nás, tak tady vidíme i pozorovací domky. To znamená, že nemají tu půlkulatou střechu, ale mají odsuvnou, odklápěcí střechu. Takže když je dalekohled v pozorovacím domku, vidí celou oblohu nad sebou. Když je v kopuli, musí koukat úzkým průzorem, kterému se říká štěrbina, a na to se jdeme podívat. Půjdeme se podívat ne do centrální kopule, ne do sluneční kopule, ale do západní kopule. Tak, pojďte za mnou. Jdem na to a zatím si tak v duchu přemýšlejte, z čeho se dalekohled skládá, jaké jsou druhy dalekohledů, jestli dalekohled má objektiv nebo okulár nebo obojí. Tak teď vcházíme do jedné historické kopule. Možná někdo slyšel o secesním stavebním slohu. Ten secesní stavební sloh je ze začátku minulého století, a v tom byly postaveny ty kopule. Až někdo z vás bude přijíždět nebo odjíždět z Prahy, z pražského hlavního nádraží, kterému říkáme Wilsonovo, tak bude odjíždět z nádraží, které je postavené ve stejném architektonickém stylu jako tyhle naše kopule v Ondřejovské hvězdárně, a to je právě secese, protože obojí, jak kopule v Ondřejovské hvězdárně, tak pražské Wilsonovo nádraží navrhl jeden architekt, Josef Fanta. Tak, zazvonilo, konec dějepisu, přecházíme do fyziky. Tak a pojďte nahoru. Já jenom zavřu, ať nemáme průvan. Teď jsme v přízemí kopule, ale nás zajímá,
dalekole, který je nahoře, takže pojďte za mnou. Opatrně, máme tady příkré schody. Tak, pojďte dál. A teď už bude důležitá i vaše role, protože já tam vidím spousta chytrých, zejména v těch posledních řadách, kdo se na mě usmívá, chytrých dětí, takže pojďte radit. Přišli jsme do koule, ne, polokoule taky ne, kopule, jsme v kopuli. Kopule je vlastně taková speciální střecha nad dalekohledem, aby dalekohled nezmokl, v zimě na něj nenasněžilo, aby byl chráněný, ale v momentě, kdy chceme pozorovat oblohu nebo něco, co je venku s kopulerem, tak musíme tu kopuli, nebo spíš ten dalekohled i kopuli, připravit pozorování. Tak navrhujte, co bude potřeba udělat. Vidíme ven? Ještě jednou? No samozřejmě, otevřít štěrbinu. Tak jdeme na to. V tenhle moment otevíráme kurzor. Tohle, co teď dělám, to už tady ty naše ostatní dalekohledy vlastně ani nezažívají, protože pracují jako roboti v automatickém režimu. Naše kopule se otevírají sami od sebe, ale teď jsme si ještě užili to, jak to bylo dřív. Tak, musíme přiznat, že máme den, takže hvězdy nejsou vidět, takže sluneční dalekohled nemáme, nemá sluneční filtr. Mimochodem, kdybychom ho namířili na slunce bez filtru a dali za ten okulár, třeba ten plastový kelímek, tak by to dopadlo takhle, takže nikdy, opravdu nikdy se nedívejte dalekohledem na slunce, pokud není opatřený slunečním filtrem. A úplně nejlepší je, když vám to někdo bude nabízet, nechte ho kouknout prvního, protože vaše oko vám nikdo nenahradí. No ale teď se teda budeme muset podívat na něco, co je na zemi, abychom si zkusili, co ten dalekohled umí. Tak to namíříme. Pamatujete, měli jsme tu budovu, kde byly ty sgrafity, jak tam byly ty žáby, jsouly tam žáby taky, tak na její vršek, na její hromosvod se v 50násobném zvětšení podíváme. Ale když já to tak vidím tady odsud, tak přestože vy jste teď vyhlédli z kopule, tak já ji odsud nevidím. Tak co dál? Když štěrbinu máme tady, budova je tam, ještě jednou, no samozřejmě, posuneme dalekohled. Ale předtím musí ten dalekohled koukat to správnou, od tím správným otvorem. Takže my si musíme posunout i kopuli samotnou. Čili teď se nalitněte, bude chviličku rámusu a pojedeme si směr té budově. Dalekohled bude tady, že v tomto momentě může koukat ten, ale ještě nám pořád míří dalekohled na druhou stranu. Takže si odmontujeme. A vidíte, že se s ním dá docela snadno posouvat, protože má protizávaží. Takže stačí velmi malá síla na to, abychom s ním pohnuli. A vlastně celá ta sestava se skládá ze třech částí. Jedna část jsou dalekohledy, tady jsou dva oblečené do jednoho autobusu, za chvíličku si je prohlédneme. Druhá část je sloup, na kterém ten dalekohled stojí a který musí být opravdu festovní a tvrdý, protože kdyby tam někdo poskakoval a celé se to přenášelo na dalekohled, tak byste tam chvíli třeba planetu Saturn viděli, chvíli neviděli, zase by utekla, teď tam byla, teď tam není. Ježišmarja, mě to pozorování nebaví. A pak je tady třetí část, či dalekohled sloup, ale mezi sloupem a dalekohledem je tohle ta černá složitá konstrukce, říká se tomu montáž. A jsou to dvě osy, když odbrzdím podle jedné, vidíte, že se dalekohled otáčí jedním směrem, když odbrzdím podle druhé, tak v druhé ose kolmé na ní a tím pádem ten dalekohled můžeme namířit kamkoliv chceme. Takže dalekohledy, sloup, montáž s protizávažím. No a teď pojďte z druhé strany a já vám ty dalekohledy ukážu vlastně z té nesprávné strany, ale protože jsme v hodině fyziky, tak se pojďte podívat na konstrukci těch dalekohledů.
Pojďte se podívat nejdřív do toho spodního. To je čočkový dalekohled, neboli refraktor. Tady vepředu, hned tady vepředu, já na ně nesmím sáhnout, je čočka. Čili je to čočkový dalekohled Keplerova typu. Obraz se prohlíží samozřejmě okulárem po metru a 10 centimetrech ohniskové vzdálenosti. Kdežto ten horní dalekohled, tam byste se mohli i učesat. Možná uvidíte na to zadní zrcadlo a ještě kousíček, tak, a teď už se vám tam zobrazuje to zadní zrcadlo, protože objektivem u zrcadlového dalekohledu je zrcadlo. To znamená, že je to nejenom zrcadlový dalekohled, říkáme tomu i reflektor, odraz, reflexe. Takže tenhle ten dalekohled přijímá světlo až vzadu, tam se to světlo odrazí, jde sem zpátky, tady je druhé sekundární zrcátko a znovu prochází to světlo tím dalekohledem, takže ono má vlastně dvakrát delší ohniskovou vzdálenost a je uprostřed provrtané, takže vlastně obraz si prohlížíme okuláry až tady vzadu. Čili princip dalekohledu je, že sběračem toho světla je objektiv, ať už zrcadlový nebo čočkový, a ta lupa, kterou si prohlížíme, která zvětšuje ten obraz, tak to je ten okulár, který tady můžeme nasadit nebo taky vyndat. Když se rozhodneme, že chceme větší zvětšení nebo menší zvětšení, vyměníme prostě okulár. No a teď přijde na řadu ještě třetí dalekohled, a to je tady ten prcek. Ten vypadá na první pohled zbytečně, když tady máme ty velké, ale tenhle ten dalekohled je určený k hledání, říká se mu hledáček, zvětšuje málo, ale tím pádem zabere velký kus oblohy, má v sobě záměrný kříž a ten dalekohled teď použiju, protože když bych měl hledat tu špičku té střechy, té budovy v tom velkém zvětšení, tak bych ji hledal dlouho. Takže ten hledáček nám pomůže. Opět ty naše dalekohledy, které zkoumají vesmír, už nic takového nepotřebují, řídí je počítač, ale tady jsme ještě u takové té klasické kopule s klasickým dalekohledem. Tak vidíte, že jsem teď docela snadno protočil ten dalekohled. A teď už budu hledat to, co chceme pozorovat. To znamená, že se podíváme, jak vypadá například hromosvod na střeše. Tak, a zatím se mi to nevydá ani s hledáčkem, ale to jenom proto, že se nešiká. Ale už ho tam máme. Tak, zaaretujeme dalekohled. A já vám to teď budu připravit, dojustovat a zaostřit do hlavního dalekohledu. Tak, ještě tečten. A jak vidíte, do dalekohledu se kouká jedním okem. To druhé si zamhouříte nebo zakrajete. A pak už vidíte, zvětšení je 50-násobné. To znamená, že uvidíte špičku s tím hromosvodem, jako byste byli 50krát blíž, čili tady v tom případě asi metr před tou střechou. A pozor, neuvidíte ji tak, jak jste zvyklí, protože dalekohled, především ten čočkový dalekohled Keplerova typu, obrací. Takže se musíte natočit, ale ve vesmíru je to jedno. U pozemských dalekohledů to prostě takhle bývá. Tak pojďte se podívat, pojďte zkusit. Tak opatrně, máte před sebou schody, jedním okem, to druhé si zacloníte, zakrejete a teď už se blížíte a vidíte špičku v 50-násobném zvětšení. A já vám moc děkuji za návštěvu. Nebyli jsme dneska u největšího dalekohledu České republice, ale to zkusíme zase příště. Mějte se hezky.